Ahoj všichni, to jsem zase já, ale tentokrát nehraju Bed Wars, ale Skywars, protože z Bed Wars jsem vydal jakoby už hodně videí, jako za mě, celých 6 nebo co. No, ale prostě jsem se rozhodl, že si zahraju Skywars. No, třeba tě to bude bavit víc, že jo. Tak, kde jsou ještě čestky? A tady 2. Takhle. Tohle je lepší. Jenom ostrost 1, bylo by fajn, kdyby tam bylo ještě odhazování nebo to něco. Ej, jo. Hej, kámo. To je debil. Nebo jako neměl by ho urážet, jo. Ale prostě bylo to hloupé. To je špatný. To je velmi špatný. Jsem mě nevšiml. Tam Dobrý. To je v pohodě. Kam? Aby si zdechnul. A ten je prázdnej. Wow. Tak to bylo velmi strašidelné. Fakt jsem se lekl. Nic. Udice. No ne. Chtělo by to ještě nějakou lepší zbraň. A to jsou úplně stejné. Tohle je lepší. Tak. No. Půjdeme ještě na tenhle ostrov. Tohle je rozhodně lepší. Takže jo, nás je 4, jako i se mnou. Jo, konečně něco lepšího. Aha, takže já a ještě 2. Zlatá mrkvička, to je dobře. Jo! GG, vyhrál jsem. To bylo dobrý. Nezapomeň mi dát like, jo.